Lídři států Evropské unie v noci na dnešek dospěli k dohodě na dalších sankcích vůči Rusku. Součástí je embargo, které se bezprostředně dotkne dvou třetin dovozu ruské ropy do Evropské unie. Je výsledný kompromis, který obsahuje výjimky pro některé státy, včetně Česka, dobrým výsledkem. Byl by Evropský parlament v protiruských sankcích ještě tvrdší? Jakou podporu má v Europarlamentu přijetí Ukrajiny do Evropské unie? A jak zvládá Česko příliv uprchlíků z Ukrajiny? Dnešním hostem 20 minut Radiožurnálu žurnálu a Českého rozhlasu plus je europoslankyně za piráty Markéta Gregorová. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den, děkuji za pozvání. Český premiér Petr Fiala označil tu noční dohodu na podmínkách embarga na ruskou ropu za výborný výsledek pro Evropskou unii i pro Česko. Souhlasíte s tímhle hodnocením? V podstatě nesouhlasím, protože ačkoliv se domnívám, že to, že nakonec padla nějaká jednotná domluva na embargo a na to, že v podstatě dvě třetiny dovozu ropy se utne i hned, tak si nemyslím, že to, že právě jsme nedokázali být plně jednotní a že země jako Maďarsko, Česko nebo Slovensko si vyjednali výjimku, tak to rozhodně za úspěch nepovažuji. Myslím si, že to je rána té solidaritě a i to, že to vyjednávání samotné o šestém balíčku trvalo asi 26 dní, tak indikuje, že se nám ta solidarita a jednota začíná v Evropě trochu zasekávat a to tedy nerada vidím v tomto případě. Když se vrátím k tomu výroku Petra Fiali, Říká výborný výsledek pro EU i pro Česko. Z toho, co jste říkala, tak chápu, že vy to nepovažujete za dobrý výsledek pro EU. Považujete to alespoň tedy za dobrý výsledek pro Česko? Nikoli, protože se domnívám, že Česká republika je silnější společně s ostatními 26 státy v Evropské unii. To znamená, že pokud si neustále vyjednáváme nějaké výjimky, tak to poškozuje náš obraz a naši pozici v EU dlouhodobě. Nehledě samozřejmě na to, že ty výjimky právě poškozují pak tu jednotu celé Evropské unie a když pak opět půjde o něco, kde my budeme potřebovat pomoc a například se to i stane, že budeme potřebovat později ohledně plynu pomoc, tak třeba nebude Evropská unie tak silná a tak schopná nám pomoct. Na druhé straně, zvládlo by to Česko, kdyby tu výjimku nedostalo? Zvládlo, ale díky solidaritě Evropské unie. Ona, Evropská unie od začátku, respektive konkrétně budu říkat komise a jednotlivé členské země, jako Francie nebo Německo, tak právě i to Německo, začaly říkat, že pokud by došlo k embargu na ropu, tak začnou být solidární, poskytnou svoje zdroje nebo trasy, přes které přivádí do svých zemí ropu a vybudují nové směrem do dalších zemí. Tudíž tohle všechno už bylo na stole a i tak jsme měli potřebu k tomu stolu přijít a říct, že chceme další výjimky. To podle mě není styl, jakým bychom měli jako země jednat. Zástupce vedoucího kanceláře ukrajinského prezidenta Ihor Žovkva tu dohodu ze samitu dnes komentoval slovy, cituji, když se mne zeptáte, řeknu, že je to pomale, moc pomalé, že je to příliš pozdě a rozhodně to není dostatečné. S tím tedy souhlasíte, chápu dobře váš postoj? Jak jsem řekla na začátku úplně, já sice vnímám tahle negativa zároveň, ale se domnívám, že je dobře, že k tomu vůbec došlo a že nakonec ta reakce bude velice silná, protože jak už jsem zmiňovala, ty dvě třetiny ropy se odstřinou už teď z těch tankerů a z toho dovozu, který se na, na něj se stahuje embargo rovnou a z toho ropovodu družba, tak budeme postupně omezovat ten dovoz a dá se tedy předpokládat, že možná do toho zasáhne i Rusko a samo ten dovoz omezovat. Mezí. Tudíž si myslím, že je ta reakce poměrně silná, i s ohledem na to, jak moc ropa financuje Putinův režim. Vy jste už se sama zmínila o tom, že to vyjednávání trvalo skoro měsíc. Kdo za to může, že to trvalo tak dlouho? Říká se, že primárně Maďarsko, samozřejmě, že. Mnoho států tam mělo různé výtky, zájmy a podobně. Nejednalo se samozřejmě jenom o ropu, ale i o vyjednání uh, té finanční pomoci těch 9 miliard eur Ukrajině a podobně. Um, Myslím si, že právě to, že se v té Radě Evropské unie nerozhoduje kvalifikovanou většinou v zahraničních otázkách, ale může to jeden jediný stát vetovat, tak to celé neustále zpomaluje, protože právě každý, kdo chce dojít koncenzu, tak se bojí toho, že někdo použije to svoje právo veta. Tohle si myslím, že by se mělo změnit. Berete to tedy tak, že to vyjednávání je dalším argumentem pro to, aby se změnilo to, jakou většinou Evropská unie má rozhodovat v zahraničních záležitostech? Já se domnívám, že to jsou více a více hřebíčky do rakve tomu jednomyslnému rozhodování, protože víme, jak moc poškozuje naše zájmy jako Evropské unie a vlastně i naše národní zájmy, protože ta válka není něco, co je omezeno Geograficky, je to něco, co má dopad na nás všechny, protože svět je globálně propojený, je ekonomicky propojený, bezpečnostně propojený. Všichni jsme v nato, pokud se to přijeli je sem, bude aktivován článek 5 a podobně. To znamená, že já se opravdu domnívám, že. Tohle jsou všechno jenom důvody a důkazy toho, proč se dojde k tomu, že kvalifikovaná většina v zahraničních otázkách je něco, co musíme zavést. Na druhé straně v situaci, kdy třeba Česká republika byla v situaci, že pokud to embargo by bylo bez výjimek, tak bychom opravdu byli plně závislí na té evropské solidaritě. Kdyby se jiné evropské státy rozhodly, že nám nepomohou, tak bychom zkrátka neměli naftu. A v téhle té situaci není to naopak argument pro to, aby to právo VETA tam zůstalo, aby reprezentaci jednotlivých států Byly schopné zajistit podmínky pro tu svou zemi? Mně přijde. Trochu bizarní ta představa, že dojdeme k nějaké dohodě o solidaritě, ale automaticky předpokládáme, že ji ostatní státy poruší. Takhle to nefunguje v Evropské unii. Pokud se na, něče, na něčem dohodneme, tak by to mělo platit a bude to platit. A pokud ne, tak se můžeme samozřejmě rovnou jako celá Evropská unie rozpadnout a každý si hrát na vlastním písečku, ale to je něco, čemu se právě snažíme předejít pardon, tou jednou. Pardon, že do toho skáču. Na druhé straně v té mimořádné situaci, ve které jsme uh, za že by se dál zhoršovaly mezinárodní vztahy, zhoršovala situace, pokud ty státy, ty členské státy Evropské unie, které teď by nám slíbily solidaritu, se sami dostali do potíží, sami neměli dost. Nebylo by logické, že v tu chvíli zkrátka by k nám ty dodávky mohly omezit? Není tohle něco, na co opravdu by mělo být Česko připraveno? Já s tím nesouhlasím. Za prvé nemyslím si, tam, že je tam jakýkoliv faktický a datový podklad na to, že by ty ostatní země neměly mít dostatek zdrojů. Ta komise a ta rada to samozřejmě velice důkladně spočítali, aby to Evropská unie zvládla, to, že odstoupí od ruských ropovodů a od ruských tankerů s ropou. Tudíž nevím úplně, kde by se měl pak vzít tento precedent, co by ještě mělo nastat. Samozřejmě můžeme si říct, že nastane mor a začnou pršet kobylky a celé se to zhroutí. Ano, potom se budeme bavit o. Extrém, extrémních případech, ale ne teď, jak je Evropská unie postavená, se to nemůže stát. Markéta Gregorová, poslankyně Evropského parlamentu za českou pirátskou stranu je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Premiér Petr Fiala na dopoledním setkání s novináři zdůraznil, že Česko při tom vyjednávání nehrozilo žádným vetem, že čeští politici nic nevykřikovali do médií, ale jednali a snažili se vysvětlit české postoje a české problémy. Máte pocit, že to stejně vnímají i, řekněme, lidé v Evropském parlamentu z jiných členských států nebo lidé blízcí Evropské komise? Co se týče Evropského parlamentu, to teď dlouhodobě, ten teď dlouhodobě byl spíše kritický vůči Německu a jeho pomalé reakci třeba i na posílání zbraní na Ukrajinu a podobně, musím upřímně říct, že ty menší státy v podstatě už ani nepřekvapují uh, svými trošku sobeckými a národoveckými postoji. Takže ne v Evropském parlamentu nás to nějak výrazně nepoškozuje, protože to nikoho ani nepřekvapuje. Máte pocit, že jsme bráni za potížesty? Uh, Nemyslím si, že by to takhle někdo vokalizoval konkrétně. Mám ale pocit, že když se právě jedná o citlivých tématech, tak každý prostě vidí pak na tom plénu, že spousta těch maďarských a polských politiků a občas tedy některých českých, tak vždy na tom plénu vystoupí s něčím, co blokuje nebo odporuje tomu společnému zájmu. Jaký postoj vlastně v tuto chvíli, jestli to máte nějak zmapované, má Evropský parlament směrem k sankcím v Rusku proti Rusku? Kdyby to bylo na Evropském parlamentu, byly by ty sankce ještě tvrdší? Na začátku rozhodně Evropský parlament byl tvrdší a řekněme, přísnější vůči tomu, jak bychom měli postupovat. Nicméně komise i rada se poměrně rychle dokázali dostat i na naší úroveň a myslím si, že teď poměrně nečekaně, tak všechny ty tři instituce, mimo samozřejmě ty výjimky pak v radě, tak jsou velice jednotné v tom, jak by se mělo postupovat. Tudíž teď ne, teď Europarlament není přísnější. Přestože ještě není dokončeno definitivní znění toho, na čem se šéfové státu Evropské. Unie dohodly v noci na dnešek, tak už dnes někteří účastníci toho samitu mluvili o dalším sedmém balíčku sankcí proti Rusku. Je to na místě? Nebylo by rozumnější chvíli počkat, jak ten šestý balíček vůbec bude fungovat? Uh... Myslím si, že ne, ty sankce fungují právě návazně a postupně a i ty balíčky na sebe různým způsobem navazují, případně upravují, když se zjistí mezery nebo porušování nějakých těch sankcích, nebo když se tam prostě objeví způsoby, jak to někdo uh, se tomu vyhýbá. Tím pádem si myslím, že je důležité se i hned po. Po začátku šestého balíčku bavit o tom, jak bude vypadat ten sedmý balíček. Jak sami vidíme, tak to může to vyjednávání trvat dlouho, tedy čím dřív se začne, tím lépe. Už dnes třeba estonská premiérka vyzvala, aby součástí toho příštího sedmého balíčku sankcí bylo embargo na dovoz plynu z Ruska. A proti tomu se naopak už dnes vyjádřili třeba šéfové vlád Rakouska nebo Belgie. Vy jako piráčtí europoslanci byli byste pro, aby Evropská unie zakázala dovoz plynu z Ruska? Ano, my jsme i podporovali rezoluce Evropského parlamentu, která o toto usilovala a toto říkala. Myslíme si, že omezení dovozu ruského plynu je... Komplikovanější a náročnější pro celou Evropu než embargo na ropu. Tudíž by to muselo být opět nastaveno a spočítáno a rozděleno do mnoha měsíců adekvátně tomu, aby to samozřejmě neohrozilo životy evropských občanů. Nicméně myslíme si, že principiálně ano, rozhodně bychom se měli do budoucna odstřihnout od ruského plynu. Česko je vlastně stoprocentně závislé na dodávkách ruského plynu. V tomto směru, v téhle situaci, tam byste byla pro nějaké výjimky? Uh, jak říkám, kdyby se to řešilo. Myslím si, a už právě jste i říkal, že ten sedmý balíček to nejspíš obsahovat nebude, takže tam budeme řešit mnohem komplexnější záležitosti než pak dílčí výjimky, že to právě bude nastaveno na až několik let. To, kde bych doufala, že Česká republika nebude žádat o nějaké výjimky a naopak se chytí za nos, jsou cesty ohledně zeleného nového údělu, protože diversifikace zdrojů a přechod na různé další zdroje, energie, včetně těch obnovitelných, je něco, čemu se Česká republika obzvlášť pod Andrejem Babišem dost zdráhala, ale je to ta cesta ven z té závislosti. Ještě jednou se vrátím k tomu nočnímu vyjednávání, kde tedy nakonec došlo k dohodě. Neukazuje to, že když jsem se ptal na to, kdo může za to, že to trvalo skoro měsíc to vyjednávání, neukazuje to, že svůj díl viny má i Evropská komise, že její aparát nevnímal dostatečně specifika jednotlivých zemí. Nemohl ten kompromis, ke kterému dospěli lídři v noci, být ze strany Evropské komise vlastně připraven už podstatně dřív? Já se domnívám, že každá ta z těch institucí má svůj účel, záměr a také cíl. A Evropská komise má prostě reprezentovat zájmy Evropské unie jako celku. A je tedy logické, že bude předkládat to, co nejvíce svědčí Evropské unie jako celku, abychom byli jednotní, abychom vydrželi, abychom to uh, ustáli. Uh, samozřejmě v Radě EU jsou zástupci národních zemí, které reprezentují svoje zájmy. Uh, je jenom logické, že komise například uh, Představí už něco trochu přísnějšího právě proto, aby následný kompromis nebyl ještě, ještě horší nebo více. Teď nevím to slovo, pardon. Ale prostě je logické, že vždy si ty instituce dávají tu laťku výše, protože ví, že v těch jednáních vždycky ji snížíme. Ukrajina podala krátce po začátku ruské invaze přihlášku ke vstupu do Evropské unie. Tuto žádost teď zkoumá Evropská komise, odpovědět by měla v červnu. Očekáváte, že Evropská unie dá Ukrajině statut kandidátské země? My jako Evropský parlament to rozhodně podporujeme, včetně tedy Moldávie a Gruzie. Myslíme si, že tyto země si již zasloužily status kandidátské země a mají o něj navíc silný zájem. Já se těmto zemím i věnuji v rámci jejich dohod o přidružení, které s Evropskou uní mají. Takže každý rok vlastně se podílím na zprávách jejich plnění a myslím si, že opravdu. Ten jejich vývoj je velice dobrý. Nicméně musím být v tomto velice upřímná analýce čistého vína. Nevnímám tuto vůli ze strany členských zemí a obávám se toho, že kandidátský statut jim nebude nabídnut doufám samozřejmě, že jsem pouze pesimista a že ty indicie, co z různých institucí mám, tak jsou mylné. A proto zmiňuji ještě jednou, že Evropský parlament je pro, ale nevnímám tohle bohužel u rady. Kolik členských států vnímáte, že je proti tomu, aby Ukrajina, Moldavsko a Gruzie měli statut kandidáta členství? To je ten problém. Oni se pod to samozřejmě nebudou chtít úplně podepsat, protože to nebude populární rozhodnutí. Protože vůle lidu, pokud to můžu hodnotit, evropského lidu, je, aby ten status kandidátský ty země dostali. To znamená. Pardon, že... Z čeho vycházíte? Máte k dispozici nějaké takové průzkumy? Uh, ano, ta, tato data vy, pardon, vydává Eurobarometr, ale i další, uh, například politiko a podobně. Uh, tudíž vycházím z jejich průzkumu. Uh, každopádně, Pardon, co byla otázka? Já jsem se, kolik členských států je proti tomu, vy jste začala odpovídat, než jsem vám do toho skočil, že to je těžko říci, že se k tomu veřejně nehlásí. Ale přesto z těch mm -hmm. kuloárových informací, je to několik států, nebo je to třeba většina států Evropské unie, které s tím mají problém, aby to byly kandidátské státy, členství. Neřekla bych, že to je většina, ale je to rozhodně několik států, nejedná se o jeden. Můžete jí jmenovat? Často půjde to určitě po lince států, které blokovaly například vstup Severní Makedonie nebo celkově mají problém s progresem zemí západního Balko Balkánu, ty, které se prostě všeobecně rozširovat nechtějí. Patří můžete, mezi to Francie, ano, ale pak i nějaké menší státy je to opravdu komplexní, nechci obdiv, obvňovat jenom Francii. Z vašeho pohledu je Ukrajina připravená na to, aby se v nejbližší době mohla stát opravdu členem Evropské unie? Status kandidátské země a členství v Evropské unii jsou diametrálně odlišné věci. Člen, členstvím se zavazujete nejenom pobírat benefity, ale i plnit určité podmínky. Na ty zatím Evro Ukrajina není připravená, protože to obsahuje spoustu reform, zahrnutí evropského práva do toho národního a podobně. Ale od toho právě ten status kandidátské země je, že dostane ještě více podpory, více finanční podpory a samozřejmě i více know-how a sdílení informací. Na to, aby ty reformy skutečně mohla provést. Jak jsem říkala, existuje i ta dohoda o přidružení, ta v podstatě indikuje jakousi vzdálenou vizi jednoho dne toho přidružení k Evropské unii, ale obsahuje balíček mnohem méně ambiciozních reform a méně peněz. To znamená, že ten status kandidátské země je taková další meta, na kterou ta země může dosáhnout, ale... Abych právě zodpověděl, ne, nedomnívám se, že se teď Ukrajina může přidat do Evropské unie. Poškodilo by to jak EU, tak i samotnou Ukrajinu, protože těch té zodpovědnosti se vstupem do EU je opravdu hodně. O jakém horizontu toho, že by Ukrajina vstoupila opravdu do Evropské unie, se z vašeho pohledu dá bavit? To je otázka za milion, to by chtěl vědět každý. Um, pokud bychom brali nějaký precedent právě těch zemí západního Balkánu, tak se můžeme bavit uh, o více jak deseti letech. Markéta Gregorová, poslankyně Evropského parlamentu z Pirátů, je dnešním hostem 20 minut radiožurnálu a Českého rozhlasu Plus. Summit Evropské unie řešil také pomoc státům, které čelí největšímu přílivu ukrajinských uprchlíků. Jak podle vás česká vláda, české kraje, česká města obce zvládají tu uprchlickou vlnu? Já se z toho co mám za informace od komunálních zastupitelů. Domnívám, že to zvládáme poměrně dobře. Byl to pomalejší rozjezd v některých krajích a městech, v některých naopak se adaptovali extrémně rychle. Já jsem teď před pár dny navštívila na Praze 11 komunitní centrum, které ubytovává a zajišťuje ukrajinské děti a zároveň i poskytuje právě práci některým ukrajinským matkám. A tam to dokázali postavit za neuvěřitelných šest týdnu, včetně okolí a nějaké rekultivace. A myslím si, že i ty fondy, o kterých jsem se tam s nimi bavila, evropské fondy, tak byly schopni využít velice efektivně a jsou vděční tomu, co Evropská unie byla schopna za finance poskytnout. Tedy pokud to mohu hodnotit z tady těch příkladů, které jsem byla schopna sama vidět, tak to funguje. Funguje to i ve světle toho, jak to vypadalo v minulých týdnech na Pražském hlavním nádraží? Jak jsem říkala, jsou někde situace, kde to zvládají pomaleji. Um, myslím si, že tohle jsou negativní příklady toho, jak někde selhala logistika a podobně. Samozřejmě do toho se pojí různé komplikace s tím, že přichází například velké rodiny, které. Naprosto logicky nechtějí být rozděleny a neměly by být rozděleny, ale kapacit ubývá. Naštěstí, to, co jsem slyšela, tak za prvé, situace tedy již byla vyřešena, nebo je v řešení a už to vypadá mnohem lépe, a zároveň už začíná množství uprchlíků zase odcházet buď dál z Prahy, respektive z České republiky do jiných zemí, nebo se dokonce vracet, pokud bydlí v těch oblastech Ukrajiny, které jsou momentálně stabilizované a klidnější. Tudíž máme opět více prostoru. Ten pocit váš jak Česká republika zvládá příliv uprchlíků z Ukrajiny sdílí ho i vaši kolegové v evropském parlamentu z jiných států vnímají to a oceňují třeba jak Česká republika k tomu přistupuje Určitě je to i takhle konkrétně jmenované v některých rezolucích, že především právě ty země jako Maďarsko, Polsko, Česko a další, ale třeba i Moldávie, že je doceněno, kolik uprchlíků a jakým způsobem přijímají, že mají tu náruč otevřenou právě na rozdíl od. Třeba toho roku 2015, když byla naopak ta migrační krize a bylo to zase jenom na jiných státech. Tudíž myslím si, že se to teď dobře balancuje v tom, že i my sami vidíme, jaké kapacity a co jsme sami schopni zvládnout. A o to méně se třeba pak budeme bát, když to tak řeknu, dalších příchozích lidí, ať už budou odkudkoliv, nejenom z Ukrajiny. Vy předpokládáte, že ta současná situace změní názor obyvatel České republiky třeba na migraci ze Sýrie, z Ázie, z Afriky? Já se domnívám, že velký problém s uprchlictvím a migrací je to, že systém na ně často není nastavený. My jsme tím byli 2000, v roce 2015 zaskočeni a následně si to samozřejmě i někteří dezinformátoři a někteří manipulátoři s pravdou tak vzali za své téma a jednou pod, podněcovali nenávist. Já si nemyslím, že je český národ nějak víc nenávistný než jiné, nebo že by snad víc odmítal uprchlíky všeobecně. Oni jenom měli strach a ten strach v nich někdo vyvolal. Volal. A já si myslím, Myslíte že pokud... si, že teď je ta situace jiná, že kdyby po téhle zkušenosti přišlo to, co přišlo v roce 2015, že by česká veřejnost reagovala jinak? Ano, rozhodně, protože nejenom, že jsme zjistili, že náš systém, tedy je odolný a dokáže zvládnout sta 000 lidí, ale navíc jsme si ukázali, že to, že přijde 100 000 lidí, e, nějak Nezmění v té společnosti nic významně. Naopak podporuje třeba ještě tu solidaritu. A já si myslím, Pardon, že... A není rozdíl přece jenom v tom, že Ukrajinci, kteří přichází, jsou, řekněme kulturně bližší českým obyvatelům, konec konců i jazykově bližší, než by byli migranti z Afriky nebo ze Sýrie? Nedomnívám se, že je to ve výsledku tak velký rozdíl. Myslím si, že to je totiž právě jenom to, na co se snažili hrát ti dezinformátoři a ti extremisti, na ten strach z té takzvaně jiné kultury. Ale ve výsledku jsme všichni lidi a když tak k ním budeme přistupovat, tak je dokážeme i integrovat. Ještě k té aktuální uprchlické vlně Evropská komise zatím dala českou na zvládání 680 milionů korun považujete to za dostatečnou částku? Je ta podpora ze strany Evropské komise dostatečná? Ano, domnívám se, že ty částky uh, jsou. Řekněme, dostatečné právě na základě té mé komunikace s různými komunitními centry a obcemi. Protože jsem chtěla vědět, kde bychom my, jako europoslanci a Evropská unie mohli ještě pomoci. To, kde jsou nějaké mezery a budeme se o tom právě i v Evropském parlamentu bavit na výboru, jsou je to, jak, je ta, jak jsou ty fondy rozděleny a na co je lze využít. Takže například na té Praze 11 je nemohli úplně využít na ty unimobuňky na ty kontejnery, které tam To znamená, že tohle zaměření by se z vašeho pohledu mělo změnit, chápu, to dobře. Ano, ano, ty fondy by se muset, prostě měly lépe dělit. Protože budeme muset skončit. Dnešním hostem 20 minut Rádio a Českého rozhlasu plus byla europoslankyně za Piráty Markéta Gregorová. Díky za to, naviděnou, naslyšenou. Děkuji moc za pozvání, mějte se krásně vy i posluchači. Od mikrofonu se loučí Tomáš pancíř.